Sídlo Evropského parlamentu ve Štrasburku má za sebou velké bezpečnostní manévry kvůli návštěvě papeže Františka na hlavu katolické církve. Čekali stovky příznivců, policistů a také novinářů. V průběhu posledních let vedle procesu rozšiřování Evropské unie také narůstala nedůvěra občanů vůči evropským institucím, které považují za vzdálené. Z mnoha stran se navíc objevuje obecný dojem únavy a stárnutí Evropy, která jakoby byla babičkou. Papežova slova před europoslanci měla spíše světský charakter než církevní. 78letý papež hovořil o sociálních problémech Evropy. Zmínil nezaměstnanost na jihu starého kontinentu a problémy s přílivem přistěhovalců z Afriky. Nelze tolerovat, aby se Středozemní moře stalo velkým hřbitovem. Svätý otec František vystúpil veľmi pripraveným spôsobom, hovoril ku srdciam europoslancov, dával do stredu svojho prejavu človeka. Hovoril o chudobe, hovoril o nezamestnanosti, čiže pomenoval všetky tie témy, ktoré sú kľúčové pre Európu. Pokorným a spontánním chováním a zaměřením na nejchudší a nejslabší se snaží papež František obnovit důvěru v římskokatolickou církev. Do jejího čela byl argentinský jezuita zvolen v březnu 2013. Hovoril o bežných veciach, o ľudskosti, o právach človeka, o nádeji, ktorá by sa mala vrátiť do Európy. Bola som prekvapená pozitívnymi reakciami aj kolegov, ktorí sa proste nehlásia ku katolíckej cirkvi alebo vôbec ku kresťanstvu, ale z toho vidno, že tie myšlienky, ktoré on dáva, o ktorých hovorí, sú univerzálne. Z Evropského parlamentu ve Štrasburku David Vozdecký, TA3.